Vítám vás u dnešní jógy, která se bude hodit jako perfektní protažení a uvolnění po dlouhém a náročném dni. Začneme ve stoje, začneme spíše energicky a budeme se pomalu postupně propracovávat k uvolnění a dolů na podložku. Ze široka se nadechněte, podívejte se nahoru a výdech, dlaně do modlitby. Zopakujeme ještě 2krát nádech a výdech. A naposledy široký energický nádech a výdech paže ze široka a až dolů hluboký předklon. Úplně uvolněte a pomaličku zvedejte zpět nahoru do stoje. A zopakujeme široký nádech, výdech paže ze široka a dolů hluboký předklon. Mírně pokrčená kolena. Rolujeme nahoru do stoje. Široký nádech, naposledy pohled nahoru, výdech modlitba. Rozkročte si malinko od sebe chodidly a prosedněte pánví dolů do hlubokého dřepu. Protáhněte se za páteří nahoru, ale pánev a kyčle nechte klesnout uvolněné co nejníž dolů k zemi. Tak, dlaně na podložku, hluboký předklon. Nechte si pokrčená kolena, spojte si předloktí, uvolněte a zvedáme zpět nahoru. Chodidla zpátky k sobě na šířku pánve. Široký nádech a tentokrát půjdeme do úklonu vpravo a ukročíme zároveň pravou nohou. Protáhneme se za ní, protáhneme se zároveň za pažemi. A teď naopak na druhou stranu vlevo protáhneme i nohu na levou stranu. Teď plynule přechází pravá noha nahoru, nádech a výdech odkročíme do bojovníka 1. Paže míří nahoru, pravá pata je u země, prsty lehce ven míří. Propneme přední nohu, stáčíme se vpravo a ukláníme směrem k levé noze do pozice trojuhelníku. Paže jsou protažené přímo nad sebou. Snažíme se toho docílit tím, že otevřeme hrudník na pravou stranu. Tak a zavíráme hrudník dolů, paže dolů. Předklon proti přední noze propnuté. Zkuste několikrát přední nohu pokrčit, propnout. Můžete si přišlápnout zadní nohou trošku blíže, snažit se tu pozici udělat co nejvíce příjemnou a udělat ji co nejlépe. Potom pokrčte zadní nohu a přeneste váhu, dosedněte na patu. Nejprve se napřímíme nádech a s výdechem pomaličku klesáme do předklonu. Jen do příjemné pozice. A zkusíme propnout levou špičku a přitáhnout k sobě. A propnout a přitáhnout. A můžeme s ní kroužit v kotníku na jednu stranu a potom na druhou. Zastavíme. Přeneste váhu zpět dopředu, dlaně rozložte na podložku, prsty pravé nohy dovnitř, propneme a stejným způsobem, jako jsme šli sem dolů, se zvedáme nahoru. Pravá pata na zem, propínáme nohu, pozice trojuhelníku, vytáhneme se nahoru do stoje, pokrčíme přední, bojovník 1, a došlápneme ladně a plynule dopředu a pokládáme nohu na zem.
To stejné na druhou stranu, nádech, výdech, úklon vlevo, noha ukročí vlevo. A naopak úklon vpravo a noha jde také mírně vpravo. Přeneseme nohu nahoru, nádech a výdech, dlouhý krok dozadu do bojovníka 1. Nejprve se v něm uvelebíme, srovnáme a potom propínáme přední nohu, stáčíme se vlevo a úklon k přední noze. Pozice trojúhelníku. Sjíždějte dolů velmi pomalu a postupně dojděte do vašeho dnešního maxima. Otevírejte se směrem za levým ramenem nahoru a zavíráme dolů. Levá noha je na špičce, můžeme s ní přikročit trošku blíže, ale držíme je obě dvě propnuté. A potom pokrčíme nohu, dosedneme dozadu směrem k patě. Nádech rovná záda a výdech, předklon. Jen takový decentní. Uvolněte hlavu a propněte špičku dopředu a přitáhněte k sobě. Zakroužíme v kotníku na obě dvě strany. Zaměřme se hlavně na naše nohy dnes. Po celém dlouhém dni, během kterého nás nosili. Přeneseme váhu zpět dopředu a stejnou cestou se vracíme zpět. Trojúhelník, ten nás vynese nahoru, paže a bojovník 1 a ladným krokem opět vrátíme zpět na začátek. Pomaličku rolujeme dolů do hlubokého předklonu. Zastavíme se těsně nad zemí a jenom pohoupeme trupem ze strany na stranu v naprostém uvolnění. Potom odkročíme dozadu do pozice kočky, srovnáme záda a protáhneme pravou nohu dozadu. Nádech a výdech, došlápneme chodidlem dopředu mezi dlaně. Popojedeme hodně dopředu, vyjedeme až před úroveň našich dlaní a klesneme pánví dolů. Snažíme se ji protlačit co nejvíc dolů. Protáhnout hezky třísla. A potom přeneseme váhu dozadu a zpět dopředu. A dozadu do propnutí nohy. A dopředu. A dozadu. A zůstává noha propnutá, levá dlaň na zemi a pravá paže míří nahoru. Zastavte se v této pozici. Zhluboka ji prodýchejte. A potom vrátíme zpět a odkročíme opět do pozice kočky dozadu. Levá noha nahoru, nádech a výdech, chodidlo dopředu mezi dlaně. Popojedeme chodidlem opět ještě dál, abychom mohli prosednout pánví pohodlně a bezpečně dolů. A přeneseme váhu dozadu a dopředu nádech a výdech, nádech a výdech, už zůstáváme v propnutí, pravá dlaň na zemi a levá paže míří nahoru. Díváme se za ní, zhluboka dýcháme. A vrátíme zpátky, odkročíme do kočky, kolena od sebe a pozice dítěte. Čelo klesá k zemi. Našimi dlaněmi a našimi prsty si zkusíme promasírovat jemně oblast okolo krční páteře. Krouživými pohyby
vašich palců. Můžeme projet postupně ze zhora až dolů. Uvolníme, pošleme paži směrem dozadu a přeneseme úplně váhu dopředu, abychom se dostali na temeno hlavy. Zvedá se nám pánev. A krouživými pohyby takto tu hlavu pěkně promasírujeme v jednom směru a potom ve druhém. A vracíme zpět. A teď už přejdeme pomalu do pozice v leže. Ještě předtím, než se úplně uvolníme, zvedněte nahoru obě dvě nohy, zvedněte nahoru obě dvě ruce, protože celý den nás nesli tíhu našeho těla. Tak je takto uvolníme krouživými pohyby v kotníkách a v zápěstí. Necháme tu tíhu stéct pomalu směrem dolů. A potom pokládáme na zem pokrčená kolena a chodidla proti sobě. Kolena odklopíme od sebe. A pomaličku přitáhněte nejprve pravé koleno směrem k zemi, vpravo, a potom levé koleno směrem k zemi. Ještě zopakujeme. Pravé koleno a levé a pravé a srovnáme na středu. Zavřete si oči. Zpomalte svůj dech. Buď můžete v této pozici ještě setrvat, anebo pomalu obě dvě nohy natáhnout. A nechat všechno napětí a všechnu tíhu, která se drží vašeho těla, pomalu stékat směrem dolů. Jako by se vsakovala do podložky. A zůstává jen uvolněné tělo, úplně čistá mysl. Pokud se vám do ní vkrádají ještě poslední nechtěné myšlenky, zaměřte se na svůj dech. Zaposlouchejte se do něj, jak je pomalý, rytmický, jak si krásně plynule pluje. Dnešní jogu nebudu nijak ukončovat. Nechám vám prostor na odpočinek tak dlouhý, jak budete chtít. Proto se s vámi rozloučím teď, ale vy můžete dál ve své relaxaci
pokračovat.